Takže máme 2. dubna 2019 a Kuba dloube svou první kačenku. Tak Kubo, vydloubni. Jde ti to? Nebo to mám udělat já? Tak ji takhle vydloubneme, jo? Šup. Šup. To je outkovka. Řekni outkovka. To je outkovka, otočí ještě, otočí. No, výborně. To je outkovka rumělková. Ta se nepapá, Kubo. Ty jsi do kapsy, no. Vemeš jí do školky zítra. Řekni outkovka.